Nedávno jsem se přesunula z Plzně do Prahy, takže mě napadlo takhle nahrát svůj den, protože se toho u mě dost změnilo. Tady je nějakých 6 hodin ráno a já začínám svůj den slaním postele jako obvykle. Mám ráda takový ty svoje pomalý rána, ale protože teď bydlím docela daleko od stadionu, kam chodím trénovat, tak svůj den vždycky začínám nějakou přípravou, ať to mám všechno z krku a můžu dělat věci, které jsou příjemnější. Teď v zimě je to zvlášť těžký, protože musím nosit sebou bágl plný oblečení kvůli tomu, kolik je stupňů. A do tréninkového se rovnou oblíkám už takhle ráno. Následuje nějaká ranní hygiena, super. Po čištění zubů určitě přichází na řadu vlasy, já mám pocit, že nosím jenom culíky, nikdy to nepřekáží, nikdy to nelítá, takže v rozpuštěných vlasech mě opravdu neuvidíte ani ve škole. Mně se tady nikdy nepodaří udělat culík na první pokus, vždycky se mi tam udělá nějaký patvar. Mně se tady nikdy nechce nikam chodit s těma vlasama, co vytáhnu z toho hřebenu, takže to házím do záchoda a tady už dávám jídlo papouškům, protože tam, kde bydlím, tak právě mají takhle 2 ptáčky. Tady už začínám s přípravou mojí snídaně, je to takový highlight mýho rána. U té přípravy vždycky tak trochu relaxuju a je to takový ten moment, kdy fakt se na chvíli zastavím a jenom si užiju ten přítomný okamžik. Nedávno jsem jásala, že jsem našla síťku avokád v Německu asi za 25 korun, ale mám je doma přes 2 týdny a pořád nejsou zralí. A protože si na snídani vždycky dávám dost času, tak to musím zase dohánět jinde. Dojet z tréninku domů mi trvá asi hodinu, takže beru 2 mandarinky a můžu vyrazit. No ty Na tréninky vždycky jezdím buď vlakem, buď autobusem nebo metrem. Dneska to bylo autobusem, vlakem i metrem, ale zatím se v tom tak jako učím pohybovat. Takže já jsem se právě vrátila z tréninku a udělala jsem si oběd. Nenapadlo mě nic lepšího, než tady zapnout svůj improvizovaný natáčecí setup a natočit si pár vět. Jsem absolutně neupravená, mám vytahané vlasy, tady si mi udělal nějaký nehezký pupínek na obliči, ale tohle jsem prostě já. Přišlo mi rozumný začít tuhle moji takovou natáčecí cestu nějakým úvodem, ať už o mně, o tom, co já dělám, o tom, co bych chtěla do budoucna dělat, a začala bych asi s nějakým úvodem o mně. Já jsem Verča, dělám atletiku, studuju na sportovním gymnáziu a snažím se takhle nějak balancovat mezi tréninkama, mezi školou a taky trávit nějaký čas s rodinou, protože si myslím, že to je taky důležitý, ten čas věnovat i rodině. A nejen sám sobě, protože si myslím, že nejenom rodina, ale i přátelé jsou docela důležitý aspekt v tom životě. Tady na tomhle kanále bych se chtěla věnovat hlavně nějaký realitě mých běžných dnů, natáčet nějaký vlogy, ať už týdenní, nebo teďko na úvod nějaký víkendový, ukázat to, jak právě balancuju mezi tou školou a těma tréninkama, jak to zvládám, nebo taky nezvládám, protože to není to vždycky úplně nejlehčí, vzhledem k tomu, že se snažím dělat všechno naplno, ať už to jsou jedničky ve škole, nebo dělat ten svůj sport na za mě vysoký úrovni, kam momentálně moje výkonnost sahá. Chci se těm tréninkům věnovat naplno. I to je důvod, proč třeba jsem dneska natáčela na tréninku, protože když už jsem na stadionu, tak se chci věnovat plně tomu, co tam dělám, abych to dělala správně, abych se neublížila, abych fakt do toho mohla dávat to soustředění moje a ne do toho, jestli tamhle stojí dobře můj telefon, jestli tam vypadám dobře na tom záběru. O to mi nejde. Mně jde o to, abych si to sama zaznamenávala tu cestu a mohla se k tomu třeba časem vrátit, protože každý to období v životě vypadá vždycky jinak. Ať už se teď dívám na nějaké moje výběry na Instagramu, vždycky je to pro mě hodně silný. Takže i to je důvod, proč teď natáčím a
proč jsem s tím začala. A tady se asi taky budu věnovat těm aspektům toho mýho dne, ať už to je nějaká strava, která se dostýká toho tréninku, učení, který se potom týká té školy a třeba i těch volnočasových aktivit, kterých asi teďko v zimě moc nebude, vzhledem k tomu, jaký je počasí, že si člověku ani moc nikam nechce, ale myslím si, že tomu létu budu víc objevovat tady okolí, protože jsem v Praze nová, napůl v Praze, napůl funguje ještě jinde. Je to tady pro mě hodně nový, takže určitě až se trošku oteplí, tak se tady vydám na nějaký prozkoumávání a bude to pro mě, myslím, příjemnější. Včera napadl sníh, tak se tady brodíme teďko asi ve 20 cm sněhu, fakt super. Autobusy nejezdí nebo jezdí a mají zpoždění, takže dneska dostat se na trénink a z toho tréninku pro mě byla trošku mission impossible, ale jsem tady, za chvíli razím na druhý trénink, jsem spokojená, stihla jsem se najíst, sprchovala se až potom, to nemá cenu teďkon, ať to nedržu, teď k úvodu všechno a já se budu muset zase jít připravovat na trénink, jako vůbec se mi tam nechce, je zima a já nejsem zimní člověk. Nejradši bych byla, aby tady bylo prostě pořád 25-30 stupňů, no. Takže ty mrazy jsou pro mě fakt náročný. Podobný outfit jako ráno. Vím, jak funguje na těch dvou místech, tak to moc neměním, ale já to v tom dá. A tam se toho taky moc nezměnilo. Ježišmarja, já se normálně stydím za to, jak vypadám. Třeba mi aspoň nebude zima. Tak já vyrážím a protože jsem se pořád nenaučila natáčet při běhu a asi nikdy nenaučím, tak se ozvu zase potom. Tak přece jenom menší update v půlce. Je to krásné. Nevím, jestli jsem jediná, která to dělá. Přišla jsem z běhu a teď asi 20 minut jsem strávila tím, že jsem se koukala na YouTube. Jdu se osprchovat. Další věc, u který doufám, že nejsem jediná, kdo si hází takhle neestetické věci na zem, když se jde sprchovat, protože já to dělám. A taky tyhle ponožky, zvlášť v baráku, kde není úplně teplo, je to fakt nejlepší věc. A takhle v tom čulíku to sice není vidět, ale už mám fakt mastnou hlavu, takže i když se mi absolutně nechce, si dneska skončí i umytí vlasů. Pokud se jedná o nějakou vlasovou rutinu, tak fakt ode mě nečekejte žádných 10 000 kondicionérů. Používám to, co vždycky leží na vaně a pokud to funguje, tak jsem spokojená s tím, co mám. Teplákovka a drdol, idis, já jdu jíst. Tady jsem si myslela, že natočím krásný záběr toho, jak si leju kefír do hrníčku, ale zapomněla jsem ho protřepat. Je v pohodě, slibuju. Co jsem ještě chtěla říct, co dělám mimo tréninky, samozřejmě nějaký hry na telefonu nebo nějaký filmy, seriály, to je teďkon v zimě pro mě takový velký téma, ale když třeba jezdím autobusem, trávím tam bezmála 2 hodiny denně, tak si sebou beru vždycky nějakou knížku. Není to můj výmysl, půjčuje mi je mamka, jsou to takový jako člověku to vypne. Jako kdyby člověk sledoval ulici nebo ordinaci v růžové zahradě. Prostě romantiárna z běžného života, ale mě to baví a nestydím se za to. Dneska mám trénink na stadionu, mám jenom klus, takže mě nic nehoní, žádný čas. Udělám si teda pomalý ráno a začnu rovnou přípravou jídla. Včera už jsem teda večer nenatáčela, nějak mě zmohlo i stříhání videa a mimo jiné jsem si teda neumyla ani více od večeře, takže stejně budu muset začít ještě mytím nádobí. Pro příště si píšu, že dělat palačinky jednou rukou a druhou natáčet fakt není dobrý nápad a dělat u toho 1000 věcí najednou taky ne.
Přátelé, další den. Včera už jsem nic nenatáčela. Moc se mi prostě nechtělo ani zapínat telefon, ani mi přišlo, že tam nebylo nic zajímavého. Prostě jsem byla jenom klusat, pak jsem si byla nakoupit a pak už jsem vlastně toho moc nedělala. Musím říct, že i když jsem takhle na začátku té mojí YouTube cesty, tak mě to zapálení do toho pustilo docela rychle, ale já věřím, že se do toho časem dostanu. Dneska teda mám trénink až odpoledne, takže jsem si šla projít na nějaký 2 hodinky. Je teda zima jako prase, takže mě takhle mrzne ruka, jenom se držím ten telefon. A asi zase strčím ruce do kapsy. Tak jsem dorazila, jmenuje se to rozhledna Doubravka a já si jdu podívat, jestli jde jít i nahoru. Počekala jsem, že když to je rozhledna, že půjdu někam do kopce, ale bylo to spíš po rovině. Ačkoliv já se teda výšek nebojím, tak musím uznat, že tohle byl docela nepříjemný výšlep na tu rozhlednu. Po stranách je prostě vidět dolů a celá ta rozhledna se kinkla, takže krásný, ale bylo to docela nepříjemný. Tady už jsem zase na stadionu a čeká mě trénink a den ukončil zase večeří. No a mě nezbývá nic jiného, než ukončit tenhle vlog. Pokud se vám líbil, budu ráda za jakoukoliv podporu a snad zas někdy. Tak čau.